Tak jedeme lidi, jedeme. Tak jsem vám připravil to video. Vlastně, že vám ukážu, jak se to dělá. Takže mám tady nějaký bramboráčky, které už tady teďka vytáhnu. Je luxus jako, luxus. Tak. Můžeme smažit další dálku. Smaj to. Dáme olej. Jak to budete dělat, jo? To trvá olej. Na paličku, počujte to tam. Jinak lidi, psala mě ta Adéla, taková ta, víte co? Co nemáte rádi? Ona mi psala, že chce se natáčet videa, zvaříme. Říkám, Adéla se má natáčet nebudu, na to nemám čas. Takže jenom ať víte, co se děje. Akce dne, zvaříme bez Adély, chápete? Já? To by nebylo dobrý. Ještě by mě zaslákala kuchyň tady. Jo, lidi. Smažím, otáčím, jo? Vidíte se, jak se krásně točí. Jo? A jo, je to ono. Je to ono, jedu na osmičku. Na vzátí, ale centrálním to teď takhle na sedmičku. Takže se mi zdá, že to docela rychle to jde. My děti můžeme vyzkoušet ten, jaký to je, jo? Je to docela dobrý. No. Je to ještě lepší. No. Je to nejlepší, to tam to výborně. Vidíte, já to vlastně aj ochutnám rovno. Ať víte, že to vím už. Perfect pos. Jenom opat pos. Jo, tak to tu vypadá. No, je to perfektní. A no, bramboráčky. To jsou bramboráčky, to jsou profi bramboráčky. Takže smažím vydá. Pojďte nás vyfotit někdo. Chce nás vyfotit. Potřebuje fotku. Jenom tam čupnu si na tu čupku. Momento, až to točím. Tak. Supero de luxus. A už to tady smažíme, už to tady vaříme. Máme čaj. Máme čaj s citrónem a máme čaj bez citrónu. Znáte to? Tak máme prostor. Tak super. Budu dneska další bramboráč asi. 3 minutky. No, velmi málo. Za 4 minutky jsme nasmažili 7 bramboráků, no. Je to pomalu. Je to pomalu. Takhle vypadá těsto. Perfektos, perfektní. Napište mi do komentáře, jaký chcete další recepty, já je budu dělat. Pište do komentu, co mám smažit, co mám vařit. Uvařím úplně všechno to, co neumím, jo? Vy budete u toho. Je to v kuse, nic nestříhám, jo? Všechno tam nechám, jo? I tak se učím. Jo, nic nestříhám, nic nevystříhnu. Prostě jak to valím, tak to jde a tak to bude. A když to nepůjde, no, tak to prostě nepůjde. No jo? Tak, je to tak, je to tak. Je to parádní. Je to akce.
Je to velká akce, lidi, je to velká akce. Zase si to otočíte, jo. To říkám pro Čecháčky, protože oni používají V. A my normálně používáme, normálně otočíme. Jo, my neotáčíme, ale my zase otáčíme. Ne, my otáčíme, je? Takhle to je. Že se to nemůže vyznat. Už se v tom nemůže nikdo vyznat. Tak, vytáhneme další kusy. Tak. Další kusany. Já myslím, že to jde dobře. Že to jde velmice, velice dobře. Teď, aby to nespadlo. Teď, aby to prostě nespadlo. Tak. Dáme olej. Tak jsem vás učil, jo? A pokračujeme dále. No, vy to zvládnete. Vy to všichni zvládnete, dívejte si. No, zase naberu na ložičku určitý množství. Nemusí toho být moc, ale zase by to nebylo málo. Jo. Tak, musíme to nějak pečit, ne? No, vůbec se s tím vysmíte párat. Když se s tím budete moc depat, tak se vám to nepodaří. Dívejte se, mně je to jedno, jak to dopadne, jo. Dám to tam. Teď se to tak trochu plácám. Jo, dívejte se, uplácám to. Aby to bylo, aby to drželo. Zvarovka, pohodka. Tak dobrý. Je to dobře. Smažím. Tak, super. No. To máte věci na večeři nebo na oběd, máte to hned hotový. Je to otázka pár chvíl. Vůbec se ničemu nevadí. Otázka pár chvíl a jíte. Takže asi tak nějak. No, jedeme 7 minut, lidi. 7 minut a máme skoro hotovo, jo? Takže myslím si, že to je úžasné. Podívejte se, jak jsou krásně zlatý, jo? Bramboráčky musou být zlaté barvy, jo? Aby vám chutnali. Jo? Tak pěkně vytvarujete zpátky. Když se vám to nepodaří, nezoufejte. Je to tak, je to paráda, maká to, no, já tady na to makám. Já na tom tady makám, no. Tak, lidičky, no, je to perfektní. Je to perfektní enemio, takže... No a ty bramboráky si můžete potom namazat marmeládou, nebo medem, nebo si tím dáte maso. A nebo sníte holý. Jo, záleží na každým. Nezapomeňte, že tam je česnek. Jo? Ale když si dám na té marmeládu, bude to dobrý. Vůbec to ničemu vadit nebude. Jo? Zkuste to vykoušet. Fakt to funguje a je to dobrý. Jako. Jinak mi napište nějaké recepty. Napište mi do komentáře nějaké recepty, které mám vařit. Jo? Co byste chtěl, abych udělal? Já to vyvařím. Jo, prostě recept, který je chutný, je dobrý. A nejlepší recept odmění tisícovkou. Jo? Někdo z vás zase najde mi 1000 korun. Když mi udělá nejlepší recept a já ho uvařím tady na streamu a tomu člověku pošlu na účet 1000 korun. Za snahu. Jo, takže do komentáře kompletní recept, aby jsem se v tom vyznal. A já to podle toho budu vařit. A potom se ti ozvu a na účet ti pošlu 1000 korun. Jednoho z vás vyberu. Vždycky budu vybírat někoho, kdo mi pošle nejlepší tip. Jo? Takže to my to uvaříme. A on se odměníme, no. Není to špatný. Vy si vyděláte něco. No a já mám zase tip, co vařit. Jo, ličky. Takže to prostě funguje. Jo, je to rychlý, nebolí to a... Je to paráda, lidi, je to paráda. Takže, lička, se s vámi loučím, mějte se krásně. A těšte se na další video. Ještě se...